Dobrý den, jmenuji se Filip Barták a pracuji ve firmě Megapixel. Teď vám představím novou digitální zrcadlovku Panasonic DMC L10 s objektivem Leica D-Vario Elmary 14 až 50 mm se světelností 3.8 až 5.6 ASP. V balení krom samotného těla a objektivu najdete také nabíječku přiložené baterie, síťový kabel pro tuto nabíječku, USB kabel pro propojení fotoaparátu s počítačem a AV kabel na propojení fotoaparátu s televizí pro prohlížení snímků. Dále je zde zvětšovací hledáček, popruh přes rameno, krytka bajonetu a obě krytky přední i zadní pro objektiv. K objektivu je zde ještě kožené pouzdro a sluneční clona. Nechybí zde český návod, záruční list a CDčko se softwarem. Panasonic L10 je opravdu povedenou zrcadlovkou. Její rozlišení je příjemný 10,1 megapixelu na snímacím senzoru 4/3 standardu. To má velkou výhodu v kompatibilitě s objektivy Olympus. Dokonce i většina příslušenství Olympusu jde použít u L10. Dodávaný objektiv Leica není setové sklo, jak jsme zvyklí u jiných výrobců. Jedná se o velice povedený kus s vnitřní stabilizací a dokonalou kresbou v celém rozsahu, který odpovídá zhruba 4-násobnému zoomu. L10 má mnoho pokročilých funkcí, jako například automatické čištění snímacího senzoru Super Wide Filter nebo režim živého náhledu, ve kterém dokonce i sama přeostřuje, bez nutnosti sklopit zrcátko. To se sklápí až těsně před samotnou expozicí. K živému náhledu patří i dobrý displej. Ten je zde 2,5-palcový a je umístěn na otočném kloubu, což výrazně usnadňuje kontrolu při snímání například blízko u země nebo naopak nad hlavou v davu. Také rychlost přístroje je poměrně dobrá, zvládá sériové snímání v rychlosti 3 snímků za vteřinu. Hledáček je vybaven 3 ostřícími body, které usnadní zaostřování. Ovládání přístroje je, jak bývá u Panasonicu zvykem, velice příjemné a jednoduché. Přispívá tomu hodně dobrá ergonomie a dostatek tlačítek přímo na těle přístroje. Díky nimž odpadá stále hledání požadované funkce v menu. To je však také velice pohodlné. Je podobné jako u kompaktů a tím pádem není nijak složité. Příjemnou zprávou je, že je v češtině, což u zrcadlovek nebývá zvykem. Tento fotoaparát by se doporučil každému, kdo si chce pořídit zrcadlovku a vyžaduje velice dobrou kvalitu obrazu, perfektní objektiv již v základu a jednoduché ovládání, které jej však nebude ovezovat ve všech kreativních nápadech. K takové zrcadlovce je možné dokoupit mnoho příslušenství. Výběr je na vás. Na našich stránkách www.megapixel.cz je zboží přehledně řazeno v jednotlivých kategoriích, jako paměťové karty, pouzdra a brašny nebo stativy či blesky.